dá šunkový. Tady to je pro píče. Šunkový speciál. To je šunka pro píče, řekni co píče. To je šunka pro píče. Měsíc kouření, ty vole. Oni to řekně co píče. Smrdíš. Kámo, řekni co píče. Ne, PJ je v Anglii, on tam teďka pracuje. PJ, my tě máme rádi. Řekni něco pro PJ. Ty vole, nevím, co bych řekl pro PJ, ty vole, když je v PJ někde, ty vole. Ahoj PJ a Naďo. Hej Naďo, jak jsi tady nejsi? Tady super, je tady mafiánská party a všichni tě taky pozdravit. Ahoj Naďo, zdravíme tě z mafiánský party, to je super a děláte hroznou chybu, že tu nejste. Jo, Adame, pro Naďu. Yes. Můžeme pokračovat. Ahoj Naďo. Ahoj Karla. Naděj něco řekni. Řešu. Naďu. Řekni něco Nadě. Spojím ty. Komu? Wow. Hej BJ je 3:21. Ale mě nepíjí alkoholka. Pořád, ono je mi to velký výzor. Mám chtěli s Nadějou dát další mám přání. Nebyli boj, Nadějá, Nadějá. Já vždycky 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 vždycky. Kdo? Pro BJ a pro Nadějou. Byl nějaký DJ, by se měl nějakou party a Freda tak vám přeju všechno nejlepší. Počkej. Jo, vůbec nezajímá. Po vašeho nového života v Londýně, do kterého se nám přijedete pro zrpavíva. Počkej, starý takový. No, no, no. A Pepino. Pomlouvaj Pepino. A užijte si to. A to ostane, no. A myslím, že se tam chlastá méně jak tady. Že já se tak myslím. Myslím, že jste hodně já přišli. Si myslím, že tady tyhle ty dva slovíčkové, co na to teď koukají, YouTube, tak tady ty byly. Přesně. Buďte dobří. Přesně. Čau. Čau. Musíte potom pít, že? Pro pít, že? Tak ahoj pít, že? Rádi a myslíme na tebe. Pozdrav PJ. Ahoj PJ. Čau PJ. PJ je pornoherec. Je to největší pornoherec v Londýně s koupkem vlastně. No právě, oni si tam prostě šupili. Ty vole, máš tam koupka. A to je video pro PJ. To je video pro PJ. PJ, sorry, že jsem nedorazil na tvojí oslavu, ty píčo. PJ, sorry, že jsem... Ale přeju ti teďka všechno nejlepší ještě jednou, ty vole. PJ, sorry, že jsem dorazil na tvoji oslavu, ty vole. Já jsem se splet, ty vole, ty jsi prostě hrozný kretén. Nic, PJ, jdu les, PJ, jdu les Inglem. A tě neotravuji aspoň na tom hajzlu, ty vole, čemu v klidu chce. Táhni, vole! Píči, ale my tě vážně máme rádi. Podívej, Honzo tady čurá a přesto ti zkazuje tady video. Počkej, snažím se. Ondro, i když neznáš píči, řekni mu něco. Voníš. Já mám říct jako PJ nějaký vzkaz, jo. Tak PJ, to je další vzkaz pro tebe. Zítra to bude pro PJ. Už to natačí, jo. Můžeme to střihnout tak. Ale je střihnout. A ty znáš taky PJ? Já znám taky PJ. Super, tak se přivedete kusit. 3, 2, 1, teď. Hele, máme tady Zuzku. Já tomu nevěřím, že to natačí. Hele, Zuzko, pojď sem. Ano, ale pro ty Zuzku, ty. Ty znáš PJ. Zná PJ. Ty krásná princezna, pojď sem. Ale PJ. Ale jako... Ale musíš tady dát nějaký poselství. Dobrý kladivo na ty... Jako na ty... Na ty starého. Pičo. Že to je důležitý. Ale Zuzí, hele, my jako řekni nějaký poselství. Třeba jako, že je to dost hrůstý tady. Ne, takže to... PJ, tohle bylo vzkaz pro... Ale Naďo! Naďo! Všude dobře doma nejlepší. Jsi v té cukrárně. Tak já potřebuju prostě... Hele Naďo, jsi v té skurvení cukrárně, tak se na to vysel. Já tady mám... Sakra, nemůžu nic říct, ty vole. Ale šéf, tady tajná láska má vzkaz pro Naďo. Já tady mám Majka. Majka, ano. Hele Naďo. Naďo, já myslím, že to nepotřebuje vyčkovat. Já to chci udělat taky. Okay, Mike, já bych to... Já ještě šmáre. Já jsem bakalář, já musím... Tak. Dobrý Naďo, takže mějte se hezky v Londýně a... Ne, naopak. Naopak. Někdy to děláš, ty vole? Já to natáčím video pro Naďu.